Takže čus lidi, já vás vítám Takže čus lidi, tady je Kuba, já vás vítám u dnešního videa a dneska budeme hrát Shadow Fight, jak jsem vám říkal, a zkusíme porazit Hermita. Ale než porazíme Hermita, tak si musíme udělat 12. level na nunčaky, aby jsme ho mohli porazit. Jenže my na to nemáme zbraně. Teďka. Já mám tady tyto zbraně, že s těma se nedá porazit. Takže jdem do tohoto a jdem to zapnout. Tak. Jsme tu a můžeme. Na co půjdeme? Na to se musíme rozhodnout. Due? Můžu? Jo. Na due, hezky pěkně. Hnedka. Počkejte lidi, já teďka jsem si zrovna něco uklidil, ale počkejte, teďka bude chvilinku střih. Ano? Takže střih. Takže jsem zpátky lidi a teďka jdeme bojovat na due. Tak já to zkusím dát. Jo, pustý, to chci. Tady tuto zbraň navždy. Bum. A bum. A bum. Porazovat. Takže lidi teďka si prohraju. Ale dal jsem to na štěstí. Dostal jsem dvě stupenky do tady tohoto. Můžu? Nemůžu, mám jenom 2. Tak musíme třeba zkusit tohle. Ale nejdřív, no zkusíme to a pak. Tohle bude takový hodinový speciál pro vás, protože jste na mě hodní, ale ještě jste mi nedali ani jeden odběr, ale to je jedno. Jo. Tak, jo, jdem na to. Třeba ho dáme. To by bylo super. Já celý natáčení ho nemůžu dát a teď ho dám určitě. Assassin's Creed Doom. Ty kráso, ten mě ubral. Tyjo. No, tak mě zabil. Máš štěstí. Ale to ještě není všechno. Tak, zkusíme to znova. Možná za chvíli přejdu na jinou hru.
Takže mě něco naštve. A to je nějaká hra. Já si musím ji první stáhnout. Lidi, omlouvám se, že včera nevyšlo to video, ale já jsem musel jít spát. Já jsem nemohl vydat video. Ale vyšlo dneska. Takže se můžete. A můžu, kdybyste chtěli, tak mě napište do chatu, jako, napište mi do komentářů, že můžete, jako mě můžete napsat Skype, já s vámi klidně budu hrát nějakou multiplayerovou hru. Klidně mě napište, já vám odpovím a klidně ten, kdo má ale Skype. Ano, lidi? Zkusíme tady tohle, bych chtěl. Zkusíme dál. A ještě něco. Já budu natáčet ještě budu natáčet challenge. To nevím ještě. To se musím domluvit s kámošem. Protože on teďka je na horách, tak on teďka nemůže. Ale když tak budu natáčet, no. Ale když tak mi napište, jakou hru mám natáčet. Když tak budu natáčet Minecraft, Shadow Fight, Subway Surf, Geometry Dash a tak. A kdybyste chtěli, tak mě ještě můžete napsat, jakou mám mít přezdívku. Ale mně to je jedno, můžete napsat, jakou chcete. A až tohle dohraju, tak musím končit, protože já mám málo místa. A to hraju na tabletu. Totiž mám málo místa kvůli tomu. Takže nevím, jak to asi, až doděláme ten survival, tak skončíme. Nějak tak. Můžeme ještě takhle, no, pokylit pěkně. Boom, pokylíme, hop a hop a hop. Tohle killnem, hop, hodíme s ním o zem a je po něm. Kdybyste chtěli, tak na tu tyč potřebujete 10. nebo 11. Ne, 10. level. Ne, 9. level. Abyste mohli mít tu tyč, co byla tam předtím. Já mám teďka 11. takže já mám tady tyto, ale potřebuju novej level 12. abych mohl mít nunčaky. A to by bylo fakt super, to bychom porazili i Hermita, všechny. A tady tyto zbraně máte Shadow Fight až v 6. levelu, ne, v 6. ne, v 5. levelu a s téma zabijete toho černýho, co má tu takovou tu dlouhou mačetu, nebo co to je. To je nůž, nebo co to bylo. A toho dáte, ale až budete mít 6. level, tak dáte tam toho bodyguarda, posledního. A pak už můžete zabít Linkse, ale k tomu potřebujete fakt dobrý vylepšení na všechno. A pak už můžete porazit Linkse. Ale ten Lynx nepůjde tak lehko zabít. On bude házet. On bude se zneviditelňovat, házet na vás bomby a házet takový kuličky, co mají oni. Ty. Já, jak jsem to dělal, tak jsem to dělal celý den. No, nějak tak. Celý den.
máme ji. A teď kolikáte ji? Teďka jdeme. 9. Jo. To mě překvapilo, ale nunčaky, no. Tak to bude problém. On to umí dobře s těma nunčakama. Když je v 9. levelu, tak to bude hodně blbý. Ty kráso. On mě taky ubírá málo, ale já jemu taky právě. No vidíte, teď, jak má ty nunčaky, tak teď to budu mít já. Takže, ale já budu mít železný, ne jak dřevěný, jako. No a teď mě dá. No, chytni ho. Pojď. Jo, pojď. Jo, dobře. Tak a teď toho 10. To bude tady s malýma drápkama. Ne. Tady tento. No, tak toho nedáme, bohužel. To vím. Ten, když je na posledním, tak už nejde dát. Vidíte? Hitnul mě jednou a je po mně. Když tak mě můžete napsat, co mám natáčet. A doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like, napsat komentář a nebo dát odběr. A uvidíme se zase u dalšího videjka. Takže čus!